Poslali jsem do tábora všechny experty na útěky. Z drsného zajateckého tábora nie důniku. Pěkná spousta kopání. No oni mají plán. Kolik chlapů chceš vyvést? 250. Steve McQueen. Ráno už budu tak daleko, že nic neuslyšíte, ani kdyby po mě stříleli z děla. A jeho legendární... Sasce je mnoho život. Velký útěk. V útorok o 21. na Markýza Classic.